titulu videa. A možná si říkáte jako, co tady dělám sám, proč to není můj kolega Jarda. Jenže ono je teďka ještě 10 hodin a on většinou spí tak do 11, takže dneska budu bohužel natáčet sám. Ale teďka už půjdeme na videa. Jo a ještě předtím, než začneme, tak bych se chtěl mluvit za to, jaký tam je šum tady v tom videu. Protože já jsem to nastavoval asi hrozně blbě. A uvědomil jsem si to a vidím to až teďka při editování. Takže prosím, tady to video to vydržte. A příště video už to bude v pohodě. Sami teďka slyšíte, že toto bude mikrofon, který tam bude znít v dalších videích. A je to 100 pro lepší, o mnohem lepší. Prosím, vydržte to tady to jedno video. Děkuju. A dneska bych si chtěl prostě zahrát asi jenom nějaký solíčka, zkusit dát ven. Nevím, jestli to povede, ale chtěl bych to zkusit. Jsem se rozhodl, že jen tak na pohodičku, protože jsme dlouho natáčeli. O pár videí jsme natáčeli, ale úplně se nepovedlo skrz ten mikrofon, protože jsem měl předtím špatný a opět to nešlo. A možná teďka uvidíte i nějakou změnu kvalitě, protože mám celkově vytuněný teďka PCčko, mám vytuněný počítač, takže by to mělo i víc jako poznat všechno, prostě lepší kvalita, blablabla, lepší zvuk. No, ale jako konec odkecávání a můžeme rovnou na to. No dobrý, tak jsme tady. A nevím proč, ale mám pocit, že mám hodně přeřvanou hru. Ale mám pocit, že mám fakt přeřvaný jak svině. Jsi dobrý? No, tak. Jo a jinak, už tady Star Wars season. A kamo, jako, je to docela good, jako, abych řekl pravdu. Je to celkem good, protože mě se celkově, já jsem jako nikdy Star Wars neviděl, ale mě se to měl být ty lightsabery, jako. Ale jako tady ta season, já jsem ji včera poprvé s Jardou a kamo, docela good. Jsem to ještě s přítelkyní, ale úplně to nevyšlo, no. Takže by to pak trošku spadlo. A přítelkyně nemá úplně lepší jako notebook, mám to na notebooku. A jí to úplně to blikalo, blablabla nějakou potíže, tak jsme hráli v dílu, ale jako jinak si to úplně jako v poho. Nebo co ještě bylo. Ale viděli byste taky zbraní, neříkám nic. Můj typek odešel, já bych ho nedal, nemám teďka žádný zbraně, ty vole. Určitě odešel. Mám štěstí, aspoň tak. A já se fakt bojím, že to bude přeřvaný ten mikrofon, protože já to hrozně moc slyšet. Aha, tadyhle vytuje, chápu. V pohodě, že jo? A tady ty zbraně jsou... Tady to je moje oblíbená broka tady v té hře, protože ona střílí... Ne, to je ta druhá, kurva. No ale toto je takový zajímavý SMGčko, mě docela baví. Ale tady ta broka, ona jak je pomalá, tak prostě... Nevím, úplně mi nesedí. Ale jinak jako je... No to, tady ta sniperka... Tu mám dost rád. To mám jakože extra rád, jakože hodně. Ona je přesná, ona je zároveň má i dobrý scope. Takovej. Celkově se mi líbí aj. Ale to celkově tady ta season je, jak už to říkám třeba po třetí, ale jako já tady Star Wars jsem neviděl ani jeden díl, mám pocit. Tak i přesto, že jsem neviděl ani jeden díl, tak tady ta season je fakt dobrá. Jako přidali jenom 4 lokace, tady toto, tu a ještě toto mám pocit. No. Ale
I taky, to je moje oblíbený. Je to sice šedý, ale mám to, tu pistolku, tu jsem zatím nehrál a jako moc mě ji neláká. Protože já celkově s pistolkama jako moc nemám. Ale jako... Jo, a jsou tady i letadla. Ty letadla, sice si říkáte, že ty věty budou mega OP. Zase tak OP nejsou. Oni mají asi jenom 15 život, méně jak auto. To je ty krátky. To mám hrozný. Ach jo. Aspoň si vyměním to, abych asi šel, pokud bude nějaký autíčko. A dělal jsem si nový autíčko. A jako líbí se mi dost moje autíčko, krásný. Sice jako... Tak prdel na mě. Toto je... Ty vole, to se dělá. Můj aim? Halo? Můj aim je úplně otřesný. Dobrý, tak kdo tam střílí? Jo, to jsou tady ty letadla, to jsou ony. Jsou i větší takový. Tady ta zbraň si řeknete, že hej, to tam good, ale tady ta mi přijde ještě lepší. To prý je rychlejší. To je fakt lepší. Mám napálené auto, to mě staré. Hej, fialo, ale mám tady tu rád prostě. No, tak kde je? Je tady. To si říkal, že to je sniperka a tady to sniperka střílí fakt rychle. A tady ty se nepotřebujete ani náboje, to je fakt jako hodně good. Je odebrali. Toto je moje oblíbená brokovnice, protože ona střílí rychle a má docela dobrý damage. Ale já si teďka hlavně chci najít shieldy. Ty já jsem úplně aim, kámo. Ještě to byl jeden hit. Kam můj aim. Já se to musím zvyknout. Ono jak jsem měl předtím hroznou grafiku, jsem měl i velký FPSK. Tak prostě jsem musel střílet už napřed, abych to nějak dál, protože to je dost se tak se aj schovat. Ok, já jsem nevěděl, ale celkově já se musím se na to naučit, no, protože ta grafika úplně načí, on si řeknete, že grafika nedělá nic, ale ta grafika dělá docela dost, já se na to řeknu. Asi fakt ten nebo nešel. Já mám celkově rád. Tak minulý sezon jsem jí hrál skoro furt. Ale je to fakt příjemná změna jako od minulý sezóny, ta minulá sezóna fakt jako moc nebavila. Ale to jako a i když jsem nikdy Star Wars neviděl, ani jeden díl. Tak mě tak asi jako vypadá. To říkám furt, je to prostě hustý. Jsem nikdy neviděl Star Wars, ale si to mě baví, když je Star Wars. Fakt. Ty po mně mám zabil, mám to přesně aim. Kde je týpek? Ty vole, já říkám, tohle byl špatný. Já fakt ten aim si musím zlepšit, to je fakt hruza. To je otřes, pojď dělat.
Jen tak toto bude asi kratší videjko, protože jsem chtěl, abyste měl nějaký videjko, já jsem chtěl nějaký natočit. Takže jsme jako... Točili jsme 2. Ale tam jsem měl hrozný mikrofon, to mi nešlo pomoct řešit. To jsem měl ještě ten starý. A teďka by to mělo být lepší. Nechápu, prostě do země, ok. A... abyste prostě měli jenom videjko takový, no. Ale prostě, nevím, musím to nějak, ten aim polepšit, abych prostě byl tak pácky. To je potřeba. Jak si řekne, že to SMGčko je dobrý, ale já nerad používám. Taky moc nerad používám. A přemýšlím. Toto. Jako máme to před takový mech, ale to radši toto. Si řeknete, že jak debil střílem, ale já, jak jsou ty nový zbraně, tak si to prostě musím zkoušet. Ale je dobré, jak tady nejsou ty náboje, tak já musím pobírá jak svině. Ok, mi dělají přesně to, co chci. Se mi líbí. Hodně. Teď je vyluděný. Máme tady furt úplná. Nás lidí. Dobrý styl. Okay. Ty byla benzínka, nikdy bych tam to jel. OK. Tu si, jo, není vlastně má. Ta loď. Mám se vítá zkusit. A jako své autíčko. Ale nemá. OK. Dále mi to tam. Měl být poplatit se. To je masakr.
víc ten debil. Já jsem myslel, že to nebude hlava. No ale byla. To ubírá hodně. Já mám jedno HPčka. To vyměníme. Ach jo, no nic. Tady počkám. OK, 3 lidi. já budu rád svým, já si počkám. Tak můj M je úplně prdel. Odkud? Ne, já můžu na zónu, fakt jako rille. Jak sípnu. Ne, nejdu nahoru. Ale odkud? Lightsaber jako svině. No nic, to byl konec. Jako říkal jsem, že chci být cílovin, ale byl jsem tam 10. Jako věci nedal, ale top 10 jsem byl. Byl jsem dokonce to 3. Ale prostě skrz tu grafiku a takový, prostě to lepší, on se nezdál na to fakt já změnu. A já jsem byl zvyklý na tu horší grafiku, že jsem musel prostě 3 let dřív, blablabla, předvídat takový. Teď prostě ne, prostě můžu jakkoliv tu, jo, a nic. Jsme se koukali po dlouhé době nějaký video. A tohle bude konec videa. A je to pro mě ještě trošku nezvyk takhle, jako, protože jsem to nenatáčel, ale prostě to byl konec videa. Jsem rád, že jste koukali, dejte like, odběr, nějaký koment, pokud byste chtěli víc videí, tak napište klidně do komentu, co byste chtěli. A tohle byl konec, to je zatím čus.